Hezký podvečer, já vás vítám na týdne vědy a techniky 2017. Na začátek pár úvodních slov, abychom to nějak celkově uvedli, protože týden vědy a techniky se u nás na Hvězdárně koná až do soboty. Takže týden vědy a techniky Akademie věd České republiky je největší vědecký festival v České republice, který zahrnuje přednášky, výstavy, dny otevřených dveří, dokumentární filmy, workshopy, vědecké kavárny a mnohé další aktivity napříč celou republikou i všemi vědeckými obory. Festival je určen jak studentům středních škol, pro které máme připraveny především přednášky a exkurze v dopoledních hodinách, tak široké veřejnosti, na kterou cílí program v odpoledních a večerních časech, jako je tomu teď. 17. ročník se uskuteční v termínu 6. až 12. listopadu 2017 a tentokrát se zaměří mimo jiné na potraviny pro budoucnost, lasery, medicínu, nanotechnologie a umělou inteligenci. Plánováno je více než 500 akcí. Všechny ty akce jsou vlastně zdarma, ale většinou se musíte nějak jako zasloužil to místečko, takže si ho musíte zarezervovat. Tak, nad akcí převzal záštitu primátor města Brna, pan Petr Vokřál. Akce se koná za podpory statutárního města Brna. Dobře, no a my tady na Hvězdárně začínáme týden vědy a techniky přednáškou s názvem Petabajtová astronomie. Naším hostem je, jste určitě poznali, pan doktor Jiří Grigar. Dobré odpoledne, vážení přítomní. Ta přednáška by vám měla ukázat, jak se moderní výpočetní technika uplatňuje v astronomii, protože astronomie odjakživa potřebovala výpočetní techniku i v době, kdy teda to byly velice jednoduché způsoby a dneska to pochopitelně bez té moderní výpočetní techniky v astronomii vůbec nejde. Když se podíváme na tu hlubokou historii, to znamená úplně do starověku, tak první, co se vlastně stalo a co vyžadovalo jakési záznamy, byly katalogy hvězd. Ten nejstarší katalog, který se dochoval a který je dokonce velice cenný, protože byl vytvořen kolem roku 130 před počátkem křesťanského letopočtu, tak ten sestavil antický astronom Hipparchos a obsahuje polohy 800 hvězd. Ty polohy přirozeně nebyly příliš přesné, protože on neměl žádný dalekohled. On měl pouze úhloměr a měřidla, kterými teda ty úhly měřil. Ale v každém případě tím, že je to tak dávno, tak my dneska víme, že hvězdy sami, i když to na první pohled nevypadá, se vůči sobě navzájem pohybují a to znamená, že za tu dlouhou dobu už ty obrazce souhvězdí jsou trochu jiné, než byly v tom starověku. Nepoznáte to na běžném globu, ten starověký globus můžete klidně používat i dneska, ale když to měříte dneska moderními prostředky, tak skutečně zjistíte, že ty polohy těch hvězd v tom Hipparchově katalogu jsou poněkud jiné než v tom současném a protože je tady ta dlouhá časová odlehlost, tak můžete dokonce zjistit, kterým směrem a jakou úhlovou rychlostí se ty hvězdy na obloze pohybují. Takže to byl první základ, který bylo potřeba tedy zachovat a to se tedy naštěstí podařilo. Pak je obrovská mezera a přichází nejmodernější atlas, který sestavil Tycho Brahe, slavný dánský astronom, který pracoval na ostrově Hven. A ten katalog nemá o nic víc než ten první, to znamená, má tam jenom 777 hvězd a byl publikován v roce 1602 našeho letopočtu, čili vlastně už po smrti Tychona Bráheho. Jak víte, Tycho Brahe potom na stará kolena byl uprchlíkem, nejprve v Německu a potom v Praze. A v Praze také zemřel a je pochován v Týnském chrámu. Takže to byl ten druhý katalog a ten byl pořád ještě dělán stejným způsobem, to znamená úhloměr, který byl podstatně dokonalejší než ten Hipparchův a k tomu tedy ta měřidla. Nicméně potom do Prahy, prakticky na tu iniciativu Tychona Bráheho, který přišel do Prahy jako uprchlík ze severu, z Dánska, tak přišel ještě jeden uprchlík a to byl zase pro změnu uprchlík z jihu, Johannes Kepler, který působil na Hvězdárně a astronomickém ústavu univerzity ve Štýrském Hradci. A ten zase do Prahy přišel proto, protože byl protestant a tam ta univerzita se stala katolická a všechny protestantské profesory propustili, takže si museli hledat místo. Nicméně Kepler jednoznačně mířil do Prahy, protože Tycho Brahe už v Praze byl,
na dvoře císaře Rudolfa II. A Kepler věděl, že má právě ten dobrý katalog, a protože Kepler byl vynikající matematik, naprosto neuvěřitelný, když se na to dívám s dnešním odstupem, s těmi technickými možnostmi, které měl, tak se Kepler soudil, že by mohl z těch měření Tychona Bráheho, která byla podstatně přesnější než kterákoliv jiná, že by mohl konečně vyřešit problém, jak je to s těmi světovými soustavami, protože jistě víte, že od starověku se běžně používala takzvaná geocentrická soustava v astronomii, která předpokládala, že Země je nehybná, že se neotáčí kolem své osy a nepohybuje se kolem nějakého jiného tělesa, čili je centrem vesmíru, a že všechno ostatní, včetně Slunce a tady planet sluneční soustavy, obíhá kolem Země. Jenomže ten problém byl v tom, že když se astronomové už ve starověku dívali na pohyby hvězd po obloze a planety, které mezi nimi tady putovaly, planeta je vlastně poutník, takže putuje mezi planetami, mezi hvězdami, tak tehdy zjistili, že to vlastně moc nepasuje, protože ty planety na té obloze vykazovaly jakési kličky a to není možné, kdyby to byla geocentrická soustava. A tohle vyřešil Ptolemaios, který v Almagestu jednak také měřil tady hvězdy, 400 hvězd měřil, a to bylo ovšem asi tak druhé století křesťanského letopočtu. Chyby nebyly veliké, tam už měly chyby jenom asi dvě obloukové minuty a velice vzácně tam byly chyby do 10 obloukových minut. A teď teda Kepler přišel do Prahy, chtěl se od toho Tychona poučit, Tycho mu ale ta pozorování nechtěl dát, vyřešila to matka příroda tím, že Tycho v Praze umírá a Kepler potom ta pozorování Tychona, která byla v jeho archivu, tak koupil od vdovy po Tychonovi a tím se k ním dostal. A potom na základě toho do roku 1609 vlastně pracoval na nové soustavě, která by měla být lepší než soustava geocentrická, ale také lepší než heliocentrická soustava Koperníkova, protože to je vám jistě známo, že Koperník heliocentrickou soustavu v novověku obnovil nebo objevili znovu. Už ve starověku totiž existovali lidé, kteří si mysleli, že Slunce je středem vesmíru. Ale to, na to se zapomnělo. Takže Koperník to udělal znovu, ale udělal to nedostatečně proto, protože on se domníval, že Slunce je tedy uprostřed soustředné soustavy kružnic, po kterých obíhají jednotlivé planety. A oni to ve skutečnosti kružnice nejsou. A tím pádem ta heliocentrická soustava Koperníkova dávala horší souhlas s pozorováním než velice důmyslná soustava Ptolemajova, protože Ptolemajos vymyslel jednu věc, že ty jednotlivé planety, ty kličky dělají proto, že oni vlastně neobíhají kolem Země po kružnici, já to zkusím tak jako namalovat, že tady je ta základní kružnice a tady někde je ta pětka, je ta zeměkoule, ale ve skutečnosti tato kružnice je prázdná a po ní se kutálí jiná kružnice, která má střed na té velké a teprve na obvodu té menší pomocné kružnice obíhá ta planeta a potom může dělat ty zpětné pohyby. Ovšem, jakmile se zdokonalová astronomie a byly přesnější měření, tak už nestačila jedna pomocná kružnice, na tu museli navěsit druhou ještě s menší poloměrem a třetí a čtvrtou a tak dál. Zkrátím to, pro Mars, který byl jako největším oříškem pro tehdejší astronomii, pro to vysvětlení, tak bylo potřeba 27 pomocných kružnic a teprve na té 27. nejmenší se pohyboval Mars jako planeta. Ty pomocné kružnice matematici nazývají epicykly a ta základní kružnice, ta veliká, ta se jmenovala deferens, takže takhle to bylo. A teď ještě tam byla jedna chyba v té Koperníkově soustavě, že Slunce není uprostřed soustředné soustavy kružnic, ale že je v ohnisku a teď čeho. No a na to právě přišel Kepler z těch Tychonových pozorování. Ukázalo se totiž, že ty planety obíhají kolem Slunce, tedy ta heliocentrická soustava je správně, ale obíhají kolem Slunce, které není v centru té elipsy, ale je v jednom z ohnisek elipsy. A to znamená, že právě tím se dají vysvětlit ty zbytečné kličky, takže najednou ty se mohly odstranit a najednou to byl krásný pohyb po elipse, čili daleko velké zjednodušení. Takže tohle je výsledek práce Johannesa Keplera. Kepler potom publikoval takový kompilační katalog, který se stával z těch všech katalogů, které byly známy od toho starověku a ten byl publikován až těsně před jeho smrtí v roce 1627.
Tím končí éra astronomie před dalekohledem a ostatní katalogy už jsou s dalekohledem. Mimochodem je málo známo, že vlastně ten dalekohled, který se skutečně začal používat v tom 17. století, tak nebyl ten dalekohled Galileův, tím, kterým Galileo objevil ty četné věci, které změnily astronomii. To byl dalekohled, který vypadal v podstatě jako divadelní kukátko, trošku lepší, ale prostě pořád to mělo ten princip, kdežto Johannes Kepler sám ve spise Dioptrika v roce 1607 navrhl dalekohled, který se potom začal používat obecně, a to je dalekohled, který má velkou spojnou čočku a potom spojený okulár, jako dvě čočky, které jsou za sebou a které teda zvětšují ten obraz a také zpřesňují určování úhlových poloh. Takže Kepler, přestože byl teoretik, tak se fakticky zasloužil o tuhle revoluci v astronomii, která by jinak nemohla nastat, protože ten Galileův dalekohled se v podstatě nedal zlepšovat. Ten mohl zůstat jenom na té úrovni, na které to měl Galileo sám. Takže teprve v 19. století na základě těch Keplerových dalekohledů německý astronom Friedrich Argelander sestavil se svými spolupracovníky velké dílo, říká se tomu Bonská přehlídka, Bonner Durchmusterung, a tam už je těch hvězd nepočítaně téměř 324 tisíc hvězd do 9. až 10. hvězdné velikosti. Jenom pro úplnost bych řekl, že nejslabší hvězdy, které můžete vidět očima, jsou 6. hvězdné velikosti, takže vlastně všechny ty katalogy, které byly předtím, než byly dalekohledy, nemohly udělat nic více než viditelné hvězdy. A ono se vám může zdát, když jdete někdy pod hvězdnou oblohu daleko od města a je dobrá viditelnost a nesvítí měsíc, tak se vám zdá, že to nebe je poseto hvězdami, ale představte si, že i kdo má dobrý zrak a je teda v tom místě, kde je daleko od civilizace, kde je skutečně pořádná tma ještě i dnes, tak maximálně můžete vidět očima 3000 hvězd na celé polokouli. Takže to je vlastně docela málo, že, když se tak vezme. Jinými slovy, to, co tady vidíte, tak to už jsou hvězdy, které právě očima viditelné nejsou. Ta 10. magnituda byla teda mezní. Je zajímavé, že teprve ve 20. století tady tento katalog, který se týkal hvězd severní polokoule, tak byl doplněn na polokouli jižní. A to bylo až v roce 1932, kdy konečně astronomové měli velké dalekohledy na jižní polokouli a mohli tam doplnit to, co udělal ten Argelander se svými spolupracovníky na polokouli severní. Mezitím se ovšem v astronomii objevila ještě nová metoda, která dneska hraje obrovskou roli, a to je spektroskopie. Čili vy můžete nejenom pozorovat obrázky hvězd, tedy ty puntíky na obloze, ale můžete pozorovat také jejich spektra. Spektra jsou náročnější. Spektra se dala pozorovat buď jenom očima, že ty primitivní spektroskopy, které byly hranolové, tak tam skutečně astronom se díval na to spektrum a nějakým způsobem zaznamenával spektrální čáry, které v něm viděl. Tak to bylo samozřejmě velmi nepřesné a jako takové nedokonalé. Ale pak přišla fotografická technika a fotografická technika se tak zlepšovala, že počátkem 20. století už bylo možné pořizovat i spektra hvězd. Takže Henry Draper, což byl vlastně americký mecenáš, se svými spolupracovníky, což byly převážně ženy, americké astronomky, které klasifikovaly spektra 225 tisíc hvězd na severní polokouli a potom se k tomu přidala také ta polokoule jižní. Ta žena, která se o to nejvíce zasloužila, to byla astronomka Cannonová, která dokázala klasifikovat na snímcích, fotografických snímcích na těch negativech, těch spekter, tak dokázala klasifikovat 3 hvězdy za minutu, což je fantastický výkon. To prostě vůbec nechápu, jak to teda stihla, ale stihla to velmi dobře. Ten katalog se dodnes používá a je velice cenný. Když se podíváme na, to teďka skáču dopředu, že na družici, která obíhala kolem Země v 90. letech a jmenovala se Hipparchos, tak jenom nějaké promile hvězd v tom katalogu Henryho Drapera chybí, takže skoro to bylo všecko tam. Takže proto se ten katalog užívá dosud a je, jak říkám, velice dobrou pomůckou pro astronomii.
Teď už se dostaneme do 20. století a do té období fotografické astronomie. Takže ve 20. století se především začal rozvíjet výzkum proměnných hvězd, které mění svoji jasnost z různých důvodů, buď fyzikálních nebo geometrických, anebo z důvodu teda, že vybuchují. A tak vznikl systém takzvaného generálního katalogu proměnných hvězd, který zprvu a dlouhá léta, desítky let, to byl kartoteční lístky a na tom byly ty hvězdy sepsány a jejich vlastnosti. A teprve koncem 20. století se to podařilo digitalizovat, protože koncem 20. století těch hvězd bylo už více než 37 tisíc, které měly tyhle vlastnosti. A tam je potřeba zaznamenat mnoho údajů o každé té proměnné hvězdě, právě protože je proměnná. Takže tohle se to už také podařilo. A potom přišel velký dalekohled, který byl s velkým vzorným polem. Ten se nacházel na hoře Palomar v Kalifornii ve Spojených státech, tam, kde byl ten, nebo dodnes stojí ten velký pětimetrový zrcadlový dalekohled, ale ten má malé vzorné pole, ten se pro ty přehlídky nehodí. A pomocí toho širokouhlého dalekohledu, což byla největší takzvaná Schmidtova komora na světě, se podařilo v 50. letech pozorovat a nafotit celou oblohu viditelnou z Kalifornie, což jsou asi tak 2/3 celé oblohy, protože ta jižní část samozřejmě vidět tam není. Palomar je na severu. A tam se to podařilo dokonce v několika spektrálních filtrech a znovu se to zopakovalo stejnou technologií v letech 1991 až 1997, čili konce minulého století, v modré, červené a infračervené, blízké infračervené oblasti spektra. A to byly obrovské fotografické desky, skleněné desky, které byly potaženy fotografickou emulzí. Předtím byl ještě vždycky ten barevný filtr, který dával teda tu specifickou vlastnost. A takhle bylo pořízeno celkem 900 snímků oblohy severní a samozřejmě i části jižní, trošku pod rovníkem to šlo. A když se to podařilo nedávno digitalizovat, tak se ukázalo, že každý ten snímek obsahuje více než 1 GB informací, takže dohromady celý ten katalog, první a druhý, znamená, že tam je něco přes 3 TB informací. Tak to už jsou dosti velká čísla, je jasné, že tady už teda výpočetní technika byla naprosto nutná. Kromě toho se zase podobně jako v tom 19. století, tak se bylo potřebí to doplnit ještě o jižní oblohu, takže to udělali Britové z Australany a Evropská jižní observatoř pomocí Schmidtových komor, zase těch širokoulých komor na jižní polokouli ve 3 barvách. Takže teprve koncem 20. století jsme poprvé měli slušný přehled o tom, jak hvězdy vypadají, jak se pohybují a jaké mají jasnosti, případně jak jsou proměnné. No a pak přichází ta velkolepá družice, kterou postavila Evropská kosmická agentura, která dostala jméno Hipparchos. To je vlastně zkratka, která se trochu podobá tomu jménu Hipparcha ve starověku. A je to družice, která byla vypuštěna proto, že my tady na Zemi máme problém s atmosférou jako astronomové, která nám znemožňuje, abychom dosti přesně měřili polohy hvězd nebo také jejich změny jasnosti. Kdežto, když se dostanete za hranice zemské atmosféry, tak najednou jste za vodou a můžete to dělat všechno velice přesně, daleko přesněji než ze Země. Takže ta družice Hipparchos pracovala mezi lety 1989 a 1993, a úplný katalog digitální přirozeně, ten byl publikován v roce 1997 a obsahoval 2 terabajty informací o polohách. Ty polohy ovšem byly měřeny opakovaně, takže tam se uplatňuje efekt, že Země tedy obíhá kolem Slunce, to už dneska víme 100%, a následkem toho hvězdy se promítají během roku do různých míst oblohy. Ono to není tak nějak moc patrné, ale prostě ta základna zemské dráhy je 300 milionů kilometrů a když se díváte na jaře třeba na tu hvězdu, tak ona se vám promítá kousek jinam než na podzim a to se pořád opakuje. Čili když to několikrát za sebou změříte, tak dostanete to, čemu říkáme hvězdná paralaxa. A jakmile máte hvězdnou paralaxu, tak máte vlastně trojúhelník, ve kterém znáte základnu, to je těch 300 milionů kilometrů, a znáte ty úhly v tom trojúhelníku a můžete z toho trigonometrickou úlohou vyřešit, jak je ta hvězda od vás daleko. Čili najednou se podstatně zvětšil rozsah
těch hvězd, které mají přesné trigonometrické vzdálenosti. Astronomie totiž má jeden velký problém, že když objevíme jakékoliv těleso na nebi, tak potřebujeme znát jeho vzdálenost od nás a dosti přesně, abychom z těch pozorovaných hodnot astronomických mohli udělat hodnoty fyzikální. To znamená, abychom se dostali k údajům o skutečném zářivém výkonu těch objektů, o jejich rozměrech, případně, když jsou to plošné objekty, tak tomu potřebujete nutně znát vzdálenost. A protože dneska už víme, že vesmír je obrovský, daleko nad lidskou představu, tak je jasné, že ty trojúhelníky jsou poměrně stejné a že pro ty vzdálenější hvězdy nejsme schopni tou trigonometrickou metodou nic zjistit, protože tam žádný posuv už není. Ta naše základna 300 milionů kilometrů je prostě příliš krátká. Takže přesné polohy máme jenom tam, kde jsme schopni měřit trigonometrické vzdálenosti. Všechno ostatní je odvozené a nepřesné. Takže ty trigonometrické vzdálenosti a vlastní pohyby byly v tomto případě určeny pro 120 000 hvězd na nebi. Přesnost určení polohy byla na 3000 obloukové vteřiny a potom byl méně přesný katalog Tycho, kde bylo 400 000 hvězd a tam ty polohy byly na 1/10 obloukové vteřiny. Takže když to teďka srovnáme s tím starověkým katalogem toho Hipparcha, tak za těch 23 století, které uplynuly od publikace toho prvního katalogu, se zlepšila přesnost v určování poloh hvězd 600 tisíckrát. Ale nebylo to zadarmo, protože družice Hipparchos stála 300 milionů dolarů. No, takže v roce 2000, čili právě na přelomu 20. a 21. století, byl publikován atlas, který se jmenuje Millennium, a ten už obsahuje více než 1 milion hvězd do 11. hvězdné velikosti. A ten nám právě umožňuje, abychom teda měli aspoň základní představu o tom, jak jsou hvězdy rozloženy v kosmickém prostoru. Pak do toho vstoupil internet. A internet do toho vstoupil báječně. Tady připomenu některá data, že vůbec první internet, takový velmi jednoduchý, je dílem Wintona Cerfa, který propojil počítače sítě ARPANET a v roce 1972 vynalezl zavináč. Takže takhle začal internet. V roce 1978 vznikl operační systém Unix. V roce 1991 Tim Berners-Lee napsal ten protokol pro CERN, který se dneska zná pod tou zkratkou 3W. A to je vlastně teda ten základní komunikační prostředek. V roce 1991 se v astronomii nebo vůbec vlastně ve fyzice začaly používat preprinty vědeckých prací, které jsou právě možné číst pomocí toho protokolu WWW. To udělal Paul Ginspark. A v roce 1994 vznikl první prohlížeč, který se jmenoval Mozilla. A od roku 1998 je vyhledávač Google, který teda všechno zválcoval a je dneska suverně používá nejvíc. A co to vlastně všechno v astronomii přineslo? Jednak, že můžete vyhledávat kdekoliv, kde máte prostě připojení k internetu, jakákoliv astronomická data z databází. Ty databáze jsou uloženy na různých serverech a odtamtud se dají tahat data. Můžete mít dokonce audiové záznamy nebo videové záznamy. Můžete si vyměňovat rychle informace bleskově po celém světě a dokonce i na kosmické stanici. Můžete připravovat vědecké práce, takže ti členové toho týmu se vůbec nepotkají, jsou na různých kontinentech a dají to dohromady poměrně rychle. Můžete mít elektronické videokonference, takže nemusíte nikam cestovat a můžete se bavit s lidmi zase na protější straně země koule. No a samozřejmě především v astronomii hraje velkou roli to, že některé astronomické úkazy, jak dneska víme, jsou nepředvídatelné a jsou také časově velmi krátké. Jsou to vlastně jenom doslova zlomky sekundy nebo několika málo sekund. Takže když máte možnost ty zprávy o tom předávat takhle rychle, tak můžete ještě zachytit ocas toho jevu a tím pádem se zlepší údaje o něm. Kromě toho veškerá astronomická data, která se dají digitalizovat, to jsou jednak ta nová, která se už rovnou v digitální podobě vyskytují, ta stará se dají postupně digitalizovat, zejména právě všechny snímky astronomické se digitalizují ze starších epoch
ale také spektra se digitalizují a ukládají se do velkých datových skladišť a z těch je můžete potom vytěžovat, což teda není žádná legrace. Na to jsou zase speciální metody, protože abyste rychle to dostali z toho velkého skladu, kde máte několik těch terabajtů, anebo dokonce, jak teda budu dneska hovořit hlavně o petabajtech, tak to jsou velice obtížné technické problémy. Kromě toho to vedlo k tomu, že zhruba tak asi před 5 lety začal trend, že už se vlastně vědecké časopisy vůbec nevydávají v tištěné podobě, ale vydávají se pouze na internetu, protože zase je to jednak levnější, jednak je to rychlejší, nemusíte čekat na nějakou uzávěrku, prostě jakmile ta práce projde recenzním řízením, tak se tam může objevit. Takže tímto způsobem se také zkrátila celá ta doba mezi znalostí toho výsledku a jeho rozšířením po celém světě. Takže je to opravdu velká změna a když si představíme, že ty petabajty, které se dnes v astronomii vyskytují, tak kdybyste to dělali tak, že byste ukládali 1 petabajt dat na CDčka klasická, tak byste to, když to narovnáte na plocho, tak by to bylo od hladiny moře do výšky Lomnického štítu CDčka byste měli. Tak to samozřejmě nikdo nedělá, ale v každém případě si jenom trošku můžeme představit, že to jsou opravdu náročné technické problémy, jak se s tím vyrovnat. Tak, jak jsem už zmiňoval, důležitá byla ta digitalizace archivů. V archivech světových observatoří je přibližně odhadem asi 3 miliony snímků oblohy, které byly pořizovány už od konce 19. století. Zejména na některých hvězdárnách byly získávány spousty údajů opakovaně určitých částí oblohy. Ten největší katalog těch snímků astronomických má Harvardova observatoř. Ve Spojených státech tam mají 525 tisíc snímků, pak je to německá observatoř v Sonnenbergu, tam má 275 tisíc snímků, ale také Ondřejov v tom hraje roli, to je vlastně u nás doma. A tam máme 110 tisíc snímků, které byly pořizovány proto, že v Ondřejově vznikla v 50. letech takzvaná celoblohová služba pro sledování bolidů, jasných meteorů. A přirozeně ta služba spočívá v tom, že se každou jasnou noc z několika stanic, nejprve na území Československa, potom na území států střední Evropy, se pořizují snímky opakovaně, zase z toho důvodu, abychom měli paralaktické posuvy pro ten bolid, to znamená, ten bolid je pozorován, že se promítá do různých souvězdí a z toho můžete potom přesně spočítat jeho výšku a dokonce také rychlost vstupu do atmosféry a jak se brzdí a tak dál. A případně, když je to větší bolid, tak se dají najít úlomky na zemském povrchu. Takže tyhle bolidové sítě začaly právě v Ondřejově a protože pochopitelně na tom snímku, kromě toho bolidu, který je tam jenom někdy, tak jsou opakovaně hvězdy, tak je to úžasný katalog, protože je tam spousta proměnných hvězd, o kterých se nevědělo a které se hledají teďka právě už digitální cestou. Pak je teda ještě jedna zajímavá věc, která možná až vypadá neuvěřitelně. Existuje tady tato webová adresa astronometry.net, kterou můžete použít tak, když máte jakýkoliv snímek oblohy, na kterém jsou vidět hvězdy, tak ten snímek můžete oskenovat, poslat tam teda tu kopii a oni vám řeknou, když jim ještě napíšete, kde jste to asi tak dělali a kdy to tak přibližně bylo, ale nemusíte to vědět ani úplně přesně, tak oni vám jsou schopni s přesností na 3 roky říci, kdy to bylo a dokonce vám přibližně určí data těch expozic. A tohle se dá dělat samozřejmě také profesionálně, takže prostě buď můžete používat speciální mikrodenzitometry, pak dostanete přesnost poloh, tedy myslím teď v lineární míře, lepší než 1 mikrometr, a nebo můžete použít běžný komerční skener, který používáme běžně, jako ten si můžete koupit relativně levně, tak tam je ta přesnost 4 mikrometry, což je také velice slušná přesnost. Takže tím se i amatérské snímky oblohy stávají cenným zbožím, protože oni vám ten snímek teda zařadí potom do té databáze, ale současně vám teda sami se dozvíte o tom, kdy jste to dělali a kde jste to dělali. No a tímto způsobem pracuje zejména americká námořní observatoř, která vydala katalog 1 miliardy hvězd. Jsou tam ovšem i mlhoviny a galaxie do 21. magnitudy v 5 filtrech za posledních 50 roků. Tak to všechno tam najdete, tak to už je teda obrovská databáze.
polohy jsou přesné na 0,2 obloukové vteřiny a fotometrie na 0,3 magnitudy. Takže veškeré širokouhlé snímky těch právě těch Schmidtových komor se digitalizují a tam se dostáváte už poprvé k té kapacitě na úrovni petabajtů, protože je to 10 petabajtů je prosím tady v těchto katalozích obsaženo. Teď je tady takový podivný problém, který máme s těmi snímky, které byly pořizovány už pomocí těch čipů, to jsou ty čipy CCD, to znamená nábojově vázané prvky, tak do roku 1990 se tyhle digitální snímky ukládaly na magnetické pásky. A ty magnetické pásky už dneska nepřečtete, protože na to nemáte čtečky. Takže to je velice zvláštní situace, že právě v té chvíli, kdy teda ta astronomie velice pokročila tím, že přešla od fotografických emulzí na daleko lepší čipy, které mají podstatně lepší kvantovou účinnost a tak dál, tak najednou v tu chvíli ta data jsou ztracena nebo teda jsou uložena tak, že nikdo neví, jak s tím dál naložit, protože čtečky už nikdo nemá. Podíváme se na dnešní nápad, jak se tedy astronomie dělá. Tak především od roku 2000 ve Spojených státech mají velké zrcadlo, které má průměr 2,5 metru, je umístěno na observatoři v Novém Mexiku. Ta kamera, která je v ohnisku tohoto přístroje, má kapacitu 120 megapixelů a která za 14 let nebo 15 let svého provozu pořídila snímky více než 900 000 galaxií, 120 000 kvasarů a téměř 500 milionů hvězd a 2 miliony spekter. A tadyhle máte ten obrázek, jak to vypadá, to je to zařízení. Vidíte, že je dokonce bez kopule, že je to prostě právě proto, aby snímalo velký kus oblohy naraz, tak tam není kopule. A jinak se to teda samozřejmě přikryje, tam je vidět ty rozevřené lamely té přikrývky. Ale ten výsledek je naprosto znamenitý, protože když máte spektra, tak máte vlastně také vzdálenosti z červených posuvů. A takhle vypadá potom mapa vesmíru, kde tadyhle jsou vlastně nanášeny vzdálenosti od nás, čili my jsme někde jako tady uprostřed. A tady je vidět, že to rozložení galaxií není rovnoměrné, že je to taková, říká se tomu, kosmická pavučina. A to je samozřejmě velice důležité, že ten vesmír je takhle nepravidelný, protože to souvisí s tím, jak ty galaxie vznikaly a co se s nimi dělo za tu dobu od velkého třesku do dneška. Takže to je velký pokrok, který předtím nebyl možné zjistit, protože jsme neměli potřebná zařízení a neměli jsme hlavně tu techniku na ten záznam takhle obrovských dat. Pak přišla ještě jedna zajímavá věc a to je zase americký projekt, který začal v roce 1999 na univerzitě v Berkeley ve Spojených státech v Kalifornii, kdy se tam řešil problém, že v rádiové astronomii se začaly hledat cizí civilizace. To se začalo hledat už v 60. letech v takzvaném projektu OSMA a smysl byl ten, že přišla teoretická práce, která říkala, že každá inteligentní civilizace ve vesmíru jistě zjistí, že existují rádiové vlny, že je umí nejenom přijímat, ale také vysílat a že je jeden přirozený normál v té rádiové astronomii a to je spektrální rádiová čára vodíku, obyčejného vodíku, který je nejhojnějším prvkem ve vesmíru a jehož čára je na vlně 211 mm. Takže když bychom si našli nějaký radioteleskop, který by měl volno, a kdybychom ho namířili tu a tam, kde si myslíme, že jsou nějaké cizí civilizace, tak by se stalo, že bychom dříve nebo později měli narazit na signál na této vlnové délce, který by byl umělý, čili by se lišil od toho šumu, který normálně v astronomii je běžný. A podle toho bychom zjistili, že ta civilizace tím směrem a mohli bychom s ní navázat eventuálně spojení. Kdyby byla blíž, tak jsou velké výkonné radary na Zemi, které jsou schopné tam poslat signál. Takže tento projekt se rozbíhal, jenomže se ukázalo, že to zpracování a hledání těch umělých signálů je nesmírně časově náročné
a nebylo možné to udělat ani tehdejšími profesionálními superpočítači. A tak se ti astronomové v Berkeley uvědomili, že existuje jeden superpočítač, který je virtuální, a to jsou vlastně všechny počítače na světě, které vůbec jsou připojeny na internet. A takže se obrátili na tu internetovou veřejnost, že kdo by chtěl, tak se může zapojit do programu SETI at Home. SETI je zkrátka pro hledání mimozemské inteligence a at home, že to můžete dělat doma. A jak se to dělá? Dělá se to tak, že vám z té centrály v Berkeley, kde mají přístup na data z velkého radioteleskopu v Arecibu, ten neustále měří ve dne v noci, to je výhoda rádiové astronomie. A on kromě toho, že konkrétní objekty sleduje pečlivě, tak tam ještě také má šum. A ten šum je vlastně to pozadí a v tom pozadí by se mohl právě najít ten signál cizí civilizace. Takže jak ten projekt vypadá? Je to tak, že nejprve, když se přihlásíte, tady je ta přihláška, ta webová stránka, tak dostanete nejprve jeden balíček, což je program pro zpracování těch signálů, ten je univerzální, ten je stále stejný, a potom dostanete druhý balíček, a to je právě konkrétní šum z toho radiového teleskopu v Arecibu za nějakou rozumnou dobu, řekněme, já nevím, za 2 dny nebo za 3 dny. A teď co se stane? Vy nemusíte dělat vlastně vůbec nic, protože ten program se zapojí automaticky jenom tehdy, když počítač máte puštěný a sami na něm zrovna neděláte nic. A když to vezmete obecně, tak vlastně to je nejčastější mod, ve kterém se počítače nacházejí. Protože ne každou chvíli, když odběhnete od počítače nebo děláte něco jiného, tak ho nevypínáte, že prostě běží dál. Takže v tu chvíli teda tam nastoupí ten program, takže ten balíček se dá zpracovat tak průměrně asi za týden práce toho s tím počítačem, když ho celý týden používáte. Pak se, když se dokončí ta analýza a hledá se tam těmi matematickými postupy, z toho prvního balíčku se hledá, v tom druhém se hledá, zda tam není umělý signál, tak se výsledek toho výpočtu pošle zpátky do Berkeley zase automaticky, když zapojíte příště počítač a můžete dostat další balíček a tak to jde. To mělo úžasný úspěch ve veřejnosti na celém světě, takže velice brzo bylo 152 tisíce uživatelů. Ten výkon byl naprosto úžasný, když to teď vidíte. To byly stovky teraflopů. A výsledek by se dostavil, že oni celou tu obrovskou databázi těch šumů, které Arecibo získalo za 10 let, tak zpracovali asi za 2 roky a najednou mohli dokonce to zopakovat, že poslali ty balíčky ještě jednou, ale jiným lidem, takže měli redundanci, že prostě kdyby náhodou třeba někde došlo k nějaké chybě, tak ta chyba se odstraní právě tím, že se to spočítá ještě jednou, ale na jiném počítači. Takže tohle běží stále a dokonce Češi jsou v tom poměrně úspěšní, protože jsem se díval podle těch statistik, že my máme asi 6. místo na světě v počtu zpracovaných balíčků tady pro tento projekt, který je stále v provozu. Nicméně musím říct rovnou, že přestože bylo několik podezřelých signálů, tak když se potom studovaly ty směry těch podezřelých signálů, tak nikdy z toho nebyl objev mimozemské civilizace. Nakonec se vždycky ukázalo, že to mělo nějakou jinou příčinu, která teda nesouvisí s mimozemšťany. No ale tady tento způsob sdíleného počítání se dá využít i aktivněji a takový projekt přišel v roce 2007, jmenuje se to Galaxy Zoo a je to způsob, kdy se jednotliví uživatelé dostávají snímky, dokonce barevné snímky, cizí galaxií. Těch galaxií je dneska samozřejmě snímkováno velice mnoho a tak je dost problém to klasifikovat a ukázalo se, že zejména pro netypické objekty, které nepatří do takové standardní klasifikace, je lidské oko pořád ten nejlepší způsob, jak to rozlišit. Tadyhle je právě příklad, kdy se to stalo, kdy prostě jedna učitelka hudby, která se zúčastnila toho projektu, byla to Holanďanka, tak objevila tady tento zelený flíček vedle galaxie. Nikdo nevěděl, co ten zelený flíček znamená. A pak se ukázalo, že je to opravdu velice unikátní záležitost, že je to
kvasár, který už prostě přestal svítit, ale který prostě ozařoval sousední bližší galaxii, a protože ta galaxie dostala ten signál teprve teď, tak tam prostě udělala tady tuhle paseku. Takže tímto způsobem se dá vlastně najít to, co je netypické, že? A v tom směru teda lidský mozek a teda to oko je zatím stále nejlepší. Představte si, že ten program Galaxy Zoo má pokračování. V tom pokračování už provedli dobrovolníci více než 60 milionů klasifikací pro 200 000 galaxií a bylo to hotovo za 14 měsíců. A ti astronomové, kteří s tím projektem přišli a chtěli to dělat sami, tak zjistili, že by to na normálních počítačích dělali asi 100 let, takže by to prostě nebylo perspektivní. No. Ta výhoda je, že ta interakce mezi tím učením a mezi těmi uživateli se vytvořil takový systém, že si vyměňují sami své zkušenosti a ty programy jsou relativně krátké, takže je brzo výsledek. A hlavně ti lidé mají ten dobrý pocit, že vlastně přispívají k vědeckému pokroku docela v takových oblastech, kde nejsou zastupitelní. Prostě nikdo jiný to nemůže udělat, než právě oni. Podíváme se na další věc, která teď astronomy trápí. Na základě tady této změny se vlastně stalo, že máme velice těžký úkol, když máte nějaký objekt, ať už je to hvězda, nebo já nevím, kometa, nebo cokoliv, tak byste potřebovali o tom vědět všechno, co dneska je známo. To znamená všechna pozorovací data, případně i práce, které byly tomu objektu věnovány. A to je bohužel těžké, protože samozřejmě na světě se používá spousta počítačových systémů, které jsou často kompatibilní a tím pádem teda není homogenní přístup k datům. Takže z toho důvodu se rozvíjí takzvané virtuální observatoře, ty fakticky nemají žádné vlastní přístroje, ale které se snaží z toho, co se po světě dá dohromady, vytvořit jakýsi celistvý systém. Takže ty virtuální observatoře jsou dneska také velice důležité. Čas od času konají teda dokonce jakási zasedání, ale v každém případě tohle je cesta, která nám umožní, abychom se skutečně ťukli prostě na internet a jediným dotazem se dostali ke všem informacím, které o tom objektu jsou. Pak přišel další takový velká přehlídka infračervená, která se dělala po celé obloze pomocí družic, teda vlastně jedné družice, a také se dělala pozemními dalekohledy. A ty pozemní dalekohledy byly jednak v Arizoně a ten druhý byl v Chile. A pozorovalo se v infračerveném pásmu zrcadly o průměru 1,3 metru. A za 3,5 roku se získaly údaje o 471 milionech bodových objektů. To znamená, buď jsou to hvězdy, nebo také planetky sluneční soustavy. Potom ještě 1,6 milionů plošných objektů, a to jsou většinou galaxie. Takže tahle přehlídka má 25 terabajtů a je teda teď jako taková základní přehlídka, protože infračervená astronomie je vlastně pro zkoumání vesmíru z různých důvodů lepší než ta optická astronomie, na kterou jsme zvyklí doposavat. No, pak přichází ještě jeden model a to jsou interferometry. Interferometry jsou přístroje, které prostě využívají interferometrického jevu tím, že mají několik elementů, buď zrcadel, anebo rádiových teleskopů. Ty jsou rozprostřeny na poměrně velké vzdálenosti, pozorují tentýž objekt a potom ta pozorování se sloučí pomocí výpočetní techniky a tohle teda zlepšilo podstatně zejména rádiovou astronomii. Takže od roku 1993 ve Spojených státech působí taková interferometrická síť, která má základny od 52 kilometrů do skoro 7000 kilometrů, protože jedna ta krajní je na Havajských ostrovech a ta druhá je tady někde v Atlantickém oceánu. Musíte mít na to přesné atomové hodiny, abyste to mohli potom sloučit dohromady, ty údaje, a dá se pracovat na různých vlnových délkách a to rozlišení je pak úžasné, je daleko lepší než třeba u Hubbleova kosmického teleskopu. No ale co s tím? Data musíte dávat někam, tak je dáváte na
terabajtové disky a ty musí mít ty časové značky z těch atomových hodin. A centrální zpracování se dá dělat jedině na superpočítačích. Takže to je velká věc radiová. Pak je velká věc optická. Existuje zase systém, který se nejvíce uplatnil na Evropské jižní observatoři v Chile, kdy v roce 2002 se tam propojily 4 8-metrová zrcadla a tam ta základna, to znamená ten největší vzdálenost mezi nimi je 130 metrů, což znamená, že je to efektivně, jako kdybyste měli zrcadlo o průměru 130 metrů, které teda dokáže potom neobyčejně přesně měřit malé uhlové rozteče. Ta uhlová rozteč, která se tam dá změřit, je 1 000 obloukové vteřiny, což je předtím naprosto nemyslitelná přesnost. A pak existuje ještě jedna aparatura, kterou postavili dohromady Evropská jižní observatoř, Japonci a Spojené státy a také Tajvan v poušti Atacama ve velké výšce 5000 metrů nad mořem. Ta pracuje od roku 2013, má 66 parabol, ty paraboly jsou velmi přesné průměry, 7 a 12 metrů a ten povrch je teda s velkou přesností. A to je vlastně, tam zase musíte velice přesně synchronizovat čas na 1 pikosekundu a dostanete obrovskou spousty dat, které potom vám vlastně vytvoří ten správný detailní obrázek. Tam se to řeší procesorem, nebo vlastně přesně řečeno systémem procesorů, 134 milionů procesorů, takže rychlost je 17 petaflopů, to peta je 10 na 15. A na tom se také podílí Ondřejovská observatoř, která zpracovává ta data. Teď jsem to ťukl špatně. Tak. Takhle vypadá ten procesor, ten korelátor. A takhle se převážejí ty antény, když je potřeba zvětšit nebo zmenšit tu rozteč mezi nimi. Ten spodní snímek potom ukazuje, jak ty antény vypadají, když jsou poměrně blízko pohromadě v noci. Takže to je úplně unikátní aparatura. Je to jedna z nejdražších astronomických aparatur dneska na zemském povrchu. No a teď ta budoucnost. Budoucnost je v rádiové astronomii, kde se budou zvětšovat ty interferometry. Tadyhle vidíte, to je samozřejmě nákres za tím, jak bude vypadat radioteleskop, který bude mít plochu, tu sběrnou plochu čtvereční kilometr. Bude postaven z části v Austrálii a z části v jižní Africe. A ta první fáze by měla být hotová už v roce 2020, druhá fáze 2025 a pak se uvidí dál, bude ještě třetí fáze. Ty rozsahy frekvencí tady vidíte od 50 MHz do 14 GHz. A problém je v tom, že je to velký nápor na internetové zpracování počítačem, protože kdybyste vzali kapacitu celého současného internetu, jak je v roce 2017, a celý ho vrhli tady na ten projekt, tak to akorát bude stačit. Čili nic jiného by se už na internetu nedalo dělat. Všeobecně se soudí, že díky Moorovu zákonu, že se neustále zvyšují schopnosti počítačů, takže se to právě stihne, protože tam bude potřeba 100 petaflop rychlost a příslušné množství teda kapacity teda jako na záznamy. Centrum tady tohoto projektu je v Manchesteru ve Velké Británii. Tady máte nákresy, jak budou vypadat přijímače pro střední frekvence, pro vysoké frekvence a pro jižní Afriku. Tadyhle je takový nákres, který je trošku bokem, ale přesto jsem ho tady uvedl, jak se zvětšují základny pro pozorování v optické astronomii. Tady ta jednotlivá kolečka, ty kroužky, ty ukazují plochu zrcadel od těch, která byla kdysi největší, kde pak ho máme. Tadyhle je ten 5 metr na Palomaru, tak ten je takhle maličký. Tadyhle máte už velké dalekohledy, které už stojí, to jsou tady tyhle z mnoha zrcadel, takzvané segmentové. Vidíte, že v Evropě máme, teda na Kanářských ostrovech máme takový dalekohled a toto jsou největší dalekohledy blízké budoucnosti. Toto je zařízení, které bude mít 7 zrcadel.
tady reaguje centrální otvor a to bude stát na, v Chile, ale je to americký projekt. Tady tohle je také americký projekt, teda trochu v mezinárodní spolupráci, ten má teď problémy. Mělo by to být zrcadlo ze segmentu 30 metrů v průměru, ale je problém, že to má stát na Havajských ostrovech a Havajané proti tomu protestují, že se znesvětí ta hora Mauna Kea, takže to tam nechtějí, takže se tam přivazují řetězy a tak, takže to vypadá teď divně. A toto je evropský projekt, který teda běží a který bude největší ze všech, takže to zrcadlo bude mít průměr 39 metrů. Tady pro srovnání, jak vypadá teda hřiště pro basket a tady jak vypadá tenisové hřiště. Že? Takže. A tady je kosmický dalekohled Jamesa Webba, který by měl být vypuštěn patrně v roce 2019, tady ještě napsáno 18, ale už se zase posouvá o rok dál. Takže tady jsou ty čtyři velké dalekohledy na jižní polokouli evropské, které už teda pracují a které právě tvoří ten interferometr. No a pak je tady ještě jedna věc, která umožňuje, aby se pozemní astronomie zdokonalovala, a to je, že se snažíme odstranit vliv atmosféry Země. A dělá se to takovým zajímavým způsobem, že jak je to tady naznačeno na reálném obrázku, takhle to vypadá už dneska, právě na Evropské jižní observatoři je ten systém používaný, že tam, kde míříte s dalekohledem, tak současně vysíláte paprsek laserový ve žlutém oboru spektra, protože se ví, že ve výšce asi 90 km nad zemí je sodíková vrstva, ta právě má žlutou spektrální čáru, takže ta se rozsvítí a udělá vám umělou hvězdu. A teď vy ze Země posíláte krátké laserové impulzy tím směrem. Ty impulzy jsou přesně definovány, je to tedy prostě takový, jako ten, řekl bych, sinusový profil. A teď, jak to letí tou atmosférou, tak se to samozřejmě kazí. A kazí se to směrem tam a kazí se to směrem zpátky, protože se ta sodíková vrstva rozáří a zase to jde zpátky, takže ještě jednou se to kazí a vy dostanete vlastně něco jako špatně vytvořenou tu takzvanou vlnovou frontu, je prostě prohnutá. Ale protože to víte, že jste původně začali teda s tou ideální sinusovkou, tak to můžete počítačem opravit. A teďka tu opravu dáte na to zrcadlo, které přijímá ten signál z hvězd. Čili vy musíte to zrcadlo tady zezadu ho podepíráte takovými pomocnými aktuátory, anebo ho zase povolujete a tím ono se vám vlní. A to, co tady říkám takhle dlouho, tak to musíte dělat 1000x za sekundu. A tohle se prosím dneska dá dělat a tím pádem teda dneska ty třeba velké dalekohledy v Chile, tak jsou schopné prakticky měřit se stejnou přesností jako Hubbleův teleskop na oběžné dráze. A tam samozřejmě vyžaduje zase obrovskou výpočetní techniku. No a pak přichází ještě úplně nový systém, který se objevuje v astronomii. Jeho praotec je polský astronom Bohdan Pačinský, který si uvědomil, že mohou být krátké jevy, které jsou vzácné a které nám propadají našimi dalekohledy, prostě, že my nemůžeme dost často pozorovat celou oblohu. A on si uvědomil, že například takzvané gravitační vlny, gravitační čočky, mohou sloužit jako pomůcka pozemských astronomů. Teorie relativity na to přišla už vlastně velice dávno, že když nějaký světelný paprsek se pohybuje v blízkosti velice silné hmoty, tedy hmoty s velkou gravitací, takže se ohne, jako by to bylo optický ohyb tou optickou čočkou. Ten jev byl poprvé pozorován u Slunce už v roce 1919, kdy se ukázalo, že při úplném zatmění Slunce jsou obrázky hvězd v okolí Slunce právě tímto způsobem odchýleny. A teď se ví, že to funguje samozřejmě v celém vesmíru, takže tadyhle máte nějakou hvězdu, která je velice vzdálená, tady máte blížší hvězdu, která je velice hmotná a ty paprsky, které by nás normálně minuly, tak se tady ohnou kolem té hvězdy a přijdou nám do dalekohledu. A dokonce, když ta hvězda má průvodce planetu, tak zase, když prostě ta planeta se dostane do zorného pole, tak se tam ohnou ty paprsky znovu a nebude to tak velký ohyb, ale prostě bude měřitelný. Takže dneska skutečně tohle se dělá, takže tady máte ideální příběh, kdy teda ta hvězda, ta vzdálená hvězda se vám zjasní až do této výšky a teď, když to jde dolů, tak najednou je tady takový zoubek a ten zoubek je právě od té planety.
A teď teda se spočítalo ovšem, že kdybyste si vybrali konkrétní hvězdu ve vesmíru a chtěli teda tam pozorovat takový případ, tak musíte čekat milion let. Tak tehdy nastane to oslícování té vzdálené hvězdy s tou bližší. Takže to nejde, že? To jde, ale kdo na to dá grant, že? Takže musíte to udělat jinak. Musíte pozorovat milion hvězd neustále a pak to budete mít každý rok. A to byla ta základní myšlenka Pačinského, která se realizovala, takže dneska to takhle skutečně chodí. Dokonce můžeme teda mít ještě lepší ty způsoby detekce, takže dneska máme případy, že každý rok se objeví několik těch gravitačních mikročeček a tím pádem testujeme jednak vlastnosti hvězd, které jsou tou čočkou, a jednak vlastnosti planet, které jsou tou mikročočkou, proto se tomu říká mikro, protože ty odchylky jsou velice malé. Ale v každém případě je to měřitelné. A tak si vlastně astronomové uvědomili, že astronomie má tento deficit, že krátkodobé jevy se špatně pozorují, protože prostě jsou vzácné. No a jediná možnost je, abychom to zlepšili v budoucnosti. Potřebujeme to z několika důvodů. Jeden důvod je, že potřebujeme hledat planetky, které mohou křižovat zemskou dráhu a mohly by nás jednou trefit. Potom to potřebujeme na paralaxi a vlastní pohyby hvězd a strukturu galaxie ve třech rozměrech. Pak to potřebujeme na pozorování co největšího počtu supernov, protože supernovy nám testují rozpínání vesmíru a přítomnost takzvané skryté látky a skryté energie. Pak to potřebujeme na to zhlukování galaxií do té kosmické pavučiny, jak už jste tam viděli na tom projektu SDSS. A potřebujeme to také kvůli rozložení právě té skryté látky pomocí metody gravitačního čočkování a tak dál. Potom máme také proměnné hvězdy, které pro určité typy objektů jsou ideální na měření vzdáleností. A pak jsou to přechodné jevy, které jsou opravdu krátkodobé, které trvají zlomky sekundy nebo sekundu. Ty čočky trvají od několika hodin do několika dnů. A pak nějaké nové jevy, které nám prostě zatím úplně unikaly, prostě o nich nevíme, prostě proto, že jsou velice krátké. Takže teď se šlo o to, jak se k tomu dostat, abychom tedy ty synoptické přehlídky oblohy zlepšili. A k tomu cíli se objevila úplně ideální družice, která se jmenuje právě, dostala jméno Kepler. Tadyhle vidíte její technické možnosti. Tadyhle, co je zajímavé, jak vypadá její kamera. To jsou prostě čipy, které jsou mozaikově naskládány v té kameře. Dokonce vidíte, že to trošku prohnuté, že to není rovné, aby bylo co největší zorné pole. A ta družice Kepler, která byla vypuštěna v roce 2009 americkou NASA, tak se zaměřila na oblast tří souhvězdí. Bylo to souhvězdí Draka, souhvězdí Liry a souhvězdí Labutě. A tam neustále dokola pořád snímkovala 155 000 hvězd a měřila jejich jasnosti. A dělala to velice rychle. A následkem toho se podařilo objevovat planety u cizích hvězd, které sice vůbec nevidíme, ale vidíme na základě tohoto principu. Tady toto je teda, řekněme, kotouček té hvězdy, který ovšem pro nás je neviditelný, je teda budový, a teď tedy ta planeta, to je tady ta černá skvrna, tak vstoupí na ten kotouček a tím ubere trochu světla té hvězdě. A to se projeví na té světelné křivce. Tadyhle máte nějakou světelnou křivku té hvězdy, která je stálá, pak to taková vanička se tady projeví a pak to zase vyjde ven. A tady z té vaničky vlastně určíte, že tam je ta planeta, a tohle teda funguje naprosto báječně. Takže ten Kepler pracoval do roku 2013 na tomto úseku, to znamená v těch třech souhvězdích. Pak měl nějakou poruchu, ale inženýři to vyřešili tak, že sice už nepozoruje tady tuto oblast, ale že pomalinku se otáčí podél ekliptiky a přechází od jednoho zorného pole ke druhému asi za 75 dnů. A to ještě funguje stále a bude to fungovat ještě do příštího roku. Výsledek je úžasný, že máme asi 4000 exoplanet mimo sluneční soustavu a ještě několik tisíc kandidátů, kteří se teď prověřují, zda to teda jsou planety nebo něco jiného. A kromě toho ještě jako takový bombonek, ta měření umožňují zjišťovat vnitřní strukturu hvězd pomocí seismologie. Tak jako to dělají seismici tady na Zemi při zemětřeseních, tak jsou takové vlny, které procházejí hvězdami a které vám řeknou, jaká je vnitřní struktura hvězd.
Takže to je družice, která teda velmi obohatila astronomii a tento princip se bude teď používat u nové generace družice ještě v lepším a větším měřítku. Abyste viděli, co ta družice Kepler způsobila, tak tady je takový diagram, kolik exoplanet jsme znali v roce 95. To jsme neznali žádnou, v roce 96 první, zase další nic. A tady to začalo trošičku růst a to byly prostě různé metody, kterými se to pozorovalo na Zemi. Pak to teda trošičku vzrostlo kolem roku 2009 a tady teda ty oblasti další, najednou naskočila ten Kepler a podívejte se, co udělal za rok 2014. Takže je prostě jedna družice zválcovala úplně všechno, co teda se předtím stalo v tomto oboru. Pochopeně těch dat je velká spousta a zase to znamená velké nároky na výpočetní techniku. No a jak jsem tady hovořil na začátku o té družici Hipparchos, tak ta je teď nahrazena další evropskou družicí Evropské kosmické agentury, která nese jméno Gaia. Tady ještě vidíte, když byla v laboratoři, když se stavěla. A tadyhle ji vidíte v tom kroužku, ten puntík. Tak to je, prosím, Gaia na dráze. Ta dráha je zvláštní tím, že je to bod Lagrangeů, který je vlastně pevný v soustavě Země Slunce. Je to asi 1,5 milionu kilometrů od Země za měsícem. A my musíme tu fotku mít, abychom věděli, kde tu družici přesně máme, protože ona se tam trošku kejklá. A tahle družice je daleko přesnější, co se určování vzdálenosti a vlastních pohybů týká, proti družici Hipparchos. Asi 100x až 1000x je přesnější. Takže jejím cílem je měřit 1 miliardu hvězd v naší galaxii. A ta mezná magnituda je 20, takže to jsou už velmi slabé a tudíž také velmi vzdálené hvězdy. Jinými slovy, jestliže se ten projekt podaří, jakože to vypadá, že ano, protože ty první výsledky jsou naprosto znamenité, tak během 5 roků budeme mít proměřenou vzdálenost hvězd v celé naší galaxii poprvé v historii astronomie. To je obrovský pokrok proti současnému stavu. A tadyhle vidíte budoucí zrcadlo, které by mělo udělat právě tu rychlou přehlídku celé oblohy, abychom chytili ty kráterové jevy. To zrcadlo vypadá takhle. Je to monolitické zrcadlo, tady je centrální otvor a je to teda ve chvíli, kdy bylo jako odlito. A od té doby se už teda brousí a bude stát tady na této observatoři. To je zatím teda malůvka, ale bude tam stát takovýhle jako pylon. A to zrcadlo má průměr 8 30 cm, sběrná plocha, jak vidíte, 35 metrů čtverečních. Kamera bude mít něco přes 3 gigapixely a bude to stát opět v Chile. Pořídí ročně asi 200 000 snímků, to znamená, každý rok to bude 1,3 petabajtů. Procesory musí být velmi rychlé a celkem se počítá, že to bude pracovat asi takových 10 let, takže 15 petabajtů dat to bude. A to je právě to, že se budou opakovaně snímkovat stejné úseky oblohy, takže získáme něco jako takové trhané video, jakože každých několik dnů budeme mít jeden snímek téže části oblohy. A navíc ta data budou veřejně přístupná, takže se to bude moci tahat z toho centrálního skladiště, z toho centrálního úložiště. A ten hlavní smysl je právě pokryt ty krátkodobé jevy, které trvají opravdu velice kratičké doby. Pak máme ještě další cestu v astronomii, která je teoretická, že ty nové výpočetní možnosti, to znamená ty rychlé počítače, tak umožňují numerické simulace astrofyzikálních procesů, které jsou velmi složité a také tedy vývoj vesmíru. Takže dneska se to dělá tak, že vlastně to nepočítá jeden superpočítač, ale že se to rozloží na mnoho počítačů, které se domlouvají sami, tomu se říká grid, to znamená, to je taková síť mezi počítači. Ty výpočetní programové balíky potom se týkají zejména numerické relativity. Tady je výhled pro rok 2021, že pevné disky budou mít kapacitu 10 terabajtů, paměti, ramky budou kolem 100 gigabajtů a že se bude moci už konstruovat i osobní paměť, kterou by každý člověk si mohl ukládat svá data. Ten systém se jmenuje Memex. A můžete tam ukládat data do 25 GB za rok.
takže za celý život by to bylo 1 až 2 terabajty. Pokud byste ukládali i obrazová data, tak by to ovšem bylo náročnější, 80 terabajtů za rok a každý člověk by si uložil během života 8 petabajtů a ty by mohl teda potom vždycky rekonstruovat. No, takže ty memexy by se dali pak propojovat, no tak ty přírůstky dat, vidíte, to už jsou exabajty. Exa je teda 10 na 18, takže to je 10 na 20 bajtů, ale rýžovat data tady z těch cloudů by bylo asi časově dost náročné. Možná, že do té doby přijdou kvantové počítače a pak by to šlo rychleji. Například v Kongresové knihovně Spojených států, která už je prakticky celá digitalizovaná, jsou 3 petabajta dat. A pokud je o kolektivní paměť obyvatel země koule, ta se odhaduje na 1,2 exabajtů. Tady máte jeden takový příklad, jak se ty numerické simulace dělají. Tady se dělal vývoj vesmíru. Tady jsou snad asi nejzajímavější ta technická data, protože se počítalo ve 12 miliardách buněk. Každá ta buňka měla hranu 2300 světelných roků, takže to byly dost velké buňky. A dohromady to byla krychle o hraně 35 milionů světelných let, čili jenom takový malý úsek vesmíru se dal tímhle způsobem zkoumat. A přesto to vyžadovalo 2300 let času centrálních procesorových jednotek. Takže takhle vypadá Hubbleův teleskop, který to teda fotí, a takhle vypadá ta simulace. Ta simulace se jmenuje Illustris a je to zatím nejlepší simulace vývoje vesmíru, která docela dobře charakterizuje, jak se ten vesmír vyvíjel. Druhá věc je numerická relativita. Relativita je velmi složitá tím, že právě sice jednoduché problémy se dají jako nějakým způsobem teda vizualizovat pomocí analytických dat, ale většina věcí se musí dělat numericky. Takže například simulace srážek černé díry s černou dírou nebo neutronovou hvězdou nebo neutronové hvězdy se musí dělat numerickou relativitou a to vyžaduje na jednu konkrétní simulaci asi 10 let práce CPU, takže to je dost jako to zabere hodně času. Takhle vypadá ta simulace, takhle vypadá, když se srážejí černé díry. Kolem černé díry bývá akreční disk, kde je to červené na rovně, a pak jsou tam ty svislé výtrysky, které se vyskytují u každé dostatečně hmotné černé díry ve dvou hvězdách. Takže ta druhá složka, je to, co je tam bokem? To je hvězda, která prostě posílá materiál na tu černou díru a tady s ním se dějí takovéhle věci. Tak to se dá už dneska také docela dobře nasimulovat, ale říkám, je to problém relativity, takže je to takhle složité. Toto je moc krásné, tady vidíte, jak probíhají dráhy částic v okolí černé díry. A pak jsou ještě jedny zajímavé věci, a to jsou výbuchy supernov. Tam jsme dlouho měli problém, že se jako počítali ty výbuchy, že ten výbuch je termonukleární a projevuje se tím, že ta supernova se rozletí na kousky v čase několika hodin. A jsou to hvězdy buď tlusté, které prostě mají příliš velkou hmotnost na konci svého vývoje, a nebo jsou to hvězdy, na které právě na velmi husté hvězdy se plive materiál, plynný materiál tak dlouho, až tam vznikne termonukleární reakce, která prošle hned tím bílým tropaslíkem a zničí ho. Takže tohle se kupodivu dá velice těžko simulovat. Zatím se to simulovalo většinou jenom na krátkou dobu, řekněme několika málo sekund toho výbuchu, a to je málo. A hlavně se to simulovalo jenom v jednorozměrném provedení, to znamená, jenom se počítal lineární ten výbuch. To samozřejmě je příliš velká zjednodušení, tak se potom začali dělat dvoudimenzionální analýzy, simulace, a teď už se dělá konečně třídimenzionální, takže tady vidíte tu třídimenzionální, ale v každém případě to není jednoduché, protože tadyhle vidíte ten čas. To, co tady vidíte na tom obrázku, tak na to bylo potřeba 11 400 let toho centrálního procesoru. Takže to se musí dělat paralelním počítáním samozřejmě. No, takže tohle je teda problém, ale v každém případě tady ten pokrok je značný, protože se skutečně pořád zvyšují výkony a kapacity těch jednotlivých počítačů a zejména těch superpočítačů. A teď teda něco takového trošku jako sci-fi. Zdá se, že dneska ukládáme na 1 čtvereční centimetr pevného disku asi 15 gigabitů dat. Kdybychom měli už kvantové počítače, tak bychom na 1
krychlový decimetr, mohli uložit 10 na 31. bitu a vykonat 10 na 51. operaci za sekundu. Ale vzniká termodynamický problém. Při tomto výkonu se ten počítač zahřeje na 1 gigakelvin a vybuchne jako supernova ve shodě se současnými modely, které jste viděli před chvílí. Takže na toto řešení stačí pouhé petabajty vstupních dat, takže petabajtová astronomie už teď umí spolehlivě varovat před budoucí zkázou civilizace a má tady i potřebný praktický užitek. Děkuji vám za pozornost. Tak a teď je čas na diskuzi, můžete se ptát, já vám předám mikrofon. Tak já začnu. Tak, pane doktore, já osobně třeba jsem hodně zvědavý na nový dalekohled Jamesa Webba, který by měl být teoreticky v roce 2019 ve vesmíru, ještě teda nějakou cestu, no potrvá nějakou cestu za měsíc, a ještě na dalekohled, který bude v provozu v roce 2022 v Jižní Americe, ten 40-metrový, tak jestli byste nám mohl nějak ve stručnosti, ve zkratce říct, co tyhle ty dva dalekohledy budou schopny nám poodhalit nového, třeba snímky exoplanet? Ano. Tak pokud je o ten dalekohled Jamesa Webba, ten má velice složitý osud, protože původně se ten koncept objevil brzy po tom, co začal úspěšně pracovat Hubbleův teleskop a ukázalo se, že se dívá do velkých hlubin vesmíru, kde vlastně tím, že se vesmír rozpíná, se přesouvají energie jednotlivých objektů, které jsou normálně ultrafialové, do viditelné oblasti spektra. To je ten červený posuv, ten je tak velký, že už tam prostě se posouvá z jednoho pásma do druhého. A bylo jasné, že dříve nebo později ty nejvzdálnější objekty už budou mít nejenom ultrafialový posuv na optický, ale dokonce na infračervený. A v tu chvíli napadlo astronomii, že teda by bylo dobré, chceme-li zkoumat tedy počátky vesmíru, protože tím pádem, že máme to větší zpoždění signálu, tak se dostáváme do hlubin vesmíru v čase. Takže by bylo dobré postavit speciální dalekohled, který by pracoval v infračerveném spektrálním pásmu. To infračervené spektrální pásmo začíná přibližně u hodnoty 0,9 mikrometru. A potom teda všechny vlnové délky, které jdou až do 1 mm, se považují za infračervené pásmo. A tam by bylo možné postavit teda speciální dalekohled, který musí mít ovšem jiné ty čipy. Ty čipy, které se používají v astronomii u těch velkých dalekohledů, včetně Hubbleova, tak ty sahají právě tak asi do toho 0,9 mikrometrů, čili na hranu té infračervené série. Ale to ostatní teda už nestíhají. A z toho důvodu vznikl koncept, že se postaví ještě větší dalekohled. Hubbleův teleskop má průměr zrcadla 2,40 m, což je paradoxně o 10 cm méně, než měl dalekohled, kterým Edwin Hubble pozoroval na Mount Wilsonu ty své objevy dělal ve 30. a 40. letech. Takže tam byl rozdíl právě v té atmosféře, že ten 2,5 metru na Zemi nedá takový výsledek jako 2,4 metru v kosmu. Takže se udělal koncept na 8-metrový dalekohled do kosmu a mělo to stát $500 milionů a mělo to být lítat, to měla tuším v roce 2008. No, velice brzy přišli na to, že 8 metrů nepostaví, že to je prostě příliš velký skok, takže to snížili na 6,5 metrů a že to nebude 2008, ale že to bude 2009. Pak tedy zase udělali další analýzu a zjistili, že to nebude stát $500 milionů, ale 1 miliardu. A tak to šlo pořád dál, vždycky střídavě se jednak zvyšovaly ty ceny, co to bude stát, a pak zase, kdy to bude hotovo. Takže už několik těch termínů se prošvihlo. Pak to dokonce už, myslím, že to bylo v roce 2004, americký kongres už byl tak naštvaný, že pořád teda jako ti astronomové nebo ti technici přidávají miliardy a odkládají start, že to chtěli zarazit. Ale tehdy se v Americe vzedmula velká vlna mezi obyvatelstvem a začali psát svým senátorům a poslancům, že ten a ne, že ten dalekohled musí lítat. Tak nakonec teda ten kongres vyměkl a řekl, že to nesmí stát víc než 8 miliard. No tak to už bylo také překročeno, teď už to teda bude stát 9 miliard a ještě to pořád nelítá. A když to dobře dopadne, tak by to mělo startovat v roce 2019 někde na jaře. A myslím, že bych sadil dost vysoké peníze na to, že to bude ještě o něco později.
Ale v každém případě, jestli se to povede, tak to bude teda opravdu velký zvrat, protože se pronikne teda do té hluboké minulosti vesmíru a ten dalekohled by měl být schopen dokonce pozorovat exoplanety přímo, zatím to většinou děláme nepřímo, pomocí různých jako fíglů, ale to přímé zobrazení máme jenom asi u dvou exoplanet a to ještě je tam vidíte jenom puntíky, tam nevidíte žádné detaily. Když to ten Webův dalekohled by měl být schopen vidět tam trochu už jako ty kotoučky a možná i nějaké skvrny na nich, čili bychom se ocitli asi v takové situaci, jako byly třeba kresby planety Mars v 19. století, tak takhle bychom měli ty blízké planety vidět. Takže to byly takové dva cíle, to znamená jednak ty exoplanety zobrazit opravdu a ten druhý cíl ty největší hlubiny vesmíru. A samozřejmě je pravděpodobné, že by zase ten dalekohled tím, že má tu kapacitu, takže by objevil něco, co vůbec nevíme. Že to, prostě to jsou ty nejzajímavější objevy. To se stalo přesně s Hubbleovým teleskopem. Ten našel celou řadu věcí, o kterých neměl nikdo tušení. Takže to je pokud je o ten Webův dalekohled. Pokud je o ten evropský dalekohled, který má mít průměr téměř 40 metrů, teda konkrétně 39,6, tak ten by také je opožděn. Teprve letos se splanírovala ta vrchol té hory, na kterém to bude stát. A hora se jmenuje Armazones a je v Chile. Je poměrně blízko toho těch 4-8-metrových dalekohledů, které jsou nahoře Paranal, to je takhle vlastně prakticky stejné místo. Ta vzdálenost mezi tím je nějakých 25 nebo 30 kilometrů. Představte si, že k tomu, aby ten dalekohled mohl dobře fungovat, tak bude muset mít ten laserový paprsek ne jeden, ale 8. Protože už v tom zorném poli zase budou různé změny průzračnosti a takže budou prostě mířit 8 lasery do atmosféry, aby dostali ostrý obraz, protože jinak by se nevyužilo té velké plochy. No a tento dalekohled, když to dobře půjde, tak bude hotov 2024. A mezi tím si myslím, že je větší šance, že bude hotov v roce 2022 ten dalekohled Magellan, ten s těmi 7 zrcadly, protože ta zrcadla už jsou některá odlita, některá už dokonce vybroušená a oni vlastně mohou stavět ten dalekohled postupně, čili stačí, aby tam měli 3 zrcadla, tak už to poběží. A potom budou přidávat a další a budou to teda zlepšovat. Takže to je také, teda to bude dalekohled na jižní polokouli, takže ten, říká se tomu obří Magellan, tak ten bude možná hotov dřív a ten má sice průměr, když se to přepočte na průměr, tak dohromady je to asi 24 metrů, čili to není ještě těch skoro 40, ale v každém případě by to byl velký pokrok proti současným největším dalekohledům. Takže jestli se jim podaří dodržet ten harmonogram, což zatím vypadá jako pro tuto konzorcium amerických observatoří dobře, tak by to měl být první velký průlom právě v tom roce 2022, 24 metrů a potom o 2 roky později teda těch 39 metrů. S tím dalekohledem 30-metrovým, který vypadal taky velmi perspektivně, protože má podobný strukturu, to jsou segmentovaná zrcadla, nevelká, která se dají do té velké plochy. Tak ten měl být postaven na severní polokouli. Tady na severní polokouli vlastně nemáme teď žádný jiný projekt velkého dalekohledu a ten by měl být postaven taky v roce 2022, ale skončilo to právě na těch protestech těch havajských údajně domorodců. Ve skutečnosti je to nějaká aktivistická skupina bělochů, kteří teda navedli ty originální obyvatele havajských ostrovů, aby se přivazovali teda k těm řetězi, k těm jednotlivým částem té budoucí cesty k té observatoři. Dokonce když v roce 2015 byl v Honolulu Světový astronomický kongres, tak ti astronomé celého světa byli vyděšení, protože tam před tou budovou, tím velkým auditoriem, kde se ten kongres konal, tak tam stáli protestující, nechceme dalekohled na Mauna Kea, protože je to posvátná hora a ten dalekohled to znectí, tak prostě, že to naruší tu jako integritu té hory, tak je to úplně nesmysl, protože, jak víte, astronomé sami potřebují ten klid a potřebují prostředí, pokud možno co nejméně rušené, na to, aby mohli pozorovat, takže je to naprosto pitomé a je to svědčí jenom o tom, že i v takových relativně vyspělých státech se najdou lidé, kteří jsou schopni zabrzdit naprosto nevinnou věc, jako je stavba velkého dalekohledu. No, takže zatím to nevypadá moc dobře, oni už jako ty konzorcia těch observatoří
přemýšlejí o tom, že by to postavili na Kanárských ostrovech, kde by tento problém nebyl. A ambice těch dvou dalekohledů? Tak tam samozřejmě těžko říci, co bude nejlepší, protože záleží to na těch pomocných přístrojích, které budou v ohniscích. Takže jako třeba u toho evropského je to už jasné, tam budou dvě kamery, jedna bude infračervená, jedna optická, a pak tam budou dva spektrografy, zase jeden optický, jeden infračervený. A pokud jde o ty ostatní přístroje, tak ten dalekohled obří Magellan, tak tam zpočátku bude asi jenom kamera. Jedna. A teď tedy, samozřejmě, budou se s tím dělat extrémní věci. Prostě rozhodně tím, když máme větší průměr dalekohledu, tak máme jednak, můžeme pozorovat slabší objekty, což se dá přeložit jako vzdálenější, takže se posuneme blíže k tomu počátku vesmíru. A za druhé, ta rozlišovací schopnost je také lepší, takže vidíte jemnější detaily, to znamená třeba velmi těsné dvojhvězdy nebo planetky, které jsou dvojité a takhle. Takže to je to, co jako se dá odhadnout, ale vždycky tady při té příležitosti říkám to, co jednou prohlásil slavný arménský astronom Viktor Ambarcumian, který žil ve 20. století a patřil k nejvýznamnějším astronomům na světě, a ten říkal, nejvýznamnější objevy nemůžete předvídat, protože kdybyste je uměli předpovědět, tak to nebudou ty nejvýznamnější objevy. Dobře, děkuju. Tak, máte někdo dotaz? Máme 15 minut na diskuzi. Tak, já vám dám ten mikrofon. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat ohledně výzkumu nebo vůbec představě o temné hmotě a temné energii, vlastně jestli to dál nějak pokračuje, jestli na to někdo má grant nebo se snaží na to přijít, nebo je to pouze vlastně jenom ta teorie, že to tam někde musí být. Tak ona to není pouze teorie, ona je to vlastně pouze pozorování. My máme dobré pozorovací důkaz, že existuje jaksi temná energie a temná látka. To slovo temné, to překládáme takhle z angličtiny, ale mně se to moc nelíbí, protože kdyby to bylo temné, tak to bude vidět v siluetě. Prostě na hvězdném pozadí byste viděli černou skvrnu, že jo, prostě temná hmota. Ale ona, ta hmota temná a ta temná energie nepohlcuje vůbec nic. Čili ona je dokonale průhledná. 100%, ne 99,9, 100% průhledné. To prostě je jediný důvod, proč to víme, je, že to má gravitační účinky. Ty gravitační účinky je prozradily, jak teda tu temnou látku, tak tu temnou energii. Takže já tomu říkám raději skrytá látka, skrytá energie, ale to není důležité. Důležité je prostě, že máme tři nezávislé pozorovací důkazy o tom, že tyto složky vesmíru existují. Máme tři nezávislé důkazy o tom, kolik procent to dává, ty hodnoty se shodují. Takže současná situace je vlastně velmi prekérní, protože my máme ten vesmír, o kterém jsem tady zatím mluvil, vlastně ta petabajtová astronomie se týká té 5% menšiny vesmíru, protože, jak se dneska ukazuje, tak pouze 5% hmoty vesmíru zkoumá soudobá astronomie, samozřejmě s velkým rozlišením, a tady to, co jsem všechno povídal, je pravda, ale je to pouze 5%, takže musíte samozřejmě, každého napadne, když tam těch 95% pořádně nevíme, co je, takže o tom vesmíru vlastně skoro nic nevíme. Že? A teď tedy ta druhá složka, to znamená ta skrytá látka, ta byla, první náznaky byly už ve 30. letech minulého století, také právě z pozorování toho dalekohledu na Mount Wilsonu, toho 2,5 metru. Tak tam se už vidělo, že tam něco takového musí být a že se odhadovalo, že toho bude asi pětkrát více než té zářící látky, ale že to teda právě není vidět. Že? No a to se potom potvrdilo zase nezávislými metodami v 80. letech 20. století, takže od 80. let 20. století víme, že dalších 30% hmoty vesmíru, teda dalších 25% hmoty vesmíru je skrytá látka, čili 5% je ta zářící, kterou děláme soustavně, a těch 25% je skrytá látka, která se projevuje tím, že gravitačně ovlivňuje tu zářící látku, ale sama je tedy skrytá, že prostě sama nevíme, co to je, nevíme nic jiného, než že to má gravitaci jako normální látka, čili řídí se to gravitačním zákonem, ať už teda berete klasický Newtonův zákon nebo tedy teorii relativity,
ale to tam ani není moc potřeba, protože ona je dost rozptýlená, takže tam nemáte takové velké hmoty jako na jednom místě. Ta hustota není veliká, ta hustota je vlastně extrémně malá, ale je to prostě rozlezlé skoro všude, i tam, kde teda galaxie nejsou, takže proto je toho tolik. No takže to je ta druhá část, takže to bylo, řekněme, v roce 1980 už to bylo jasné, protože ty metody, které to zjišťovaly, byly tři. Ta první teda z toho roku 1930 a ty druhé dvě se objevily později a všechny dávají stejné číslo pro tu skrytou látku. No a pak přišla ještě větší bomba, ta souvisí se supernovami a to je zcela nedávno, to byl rok 1998, kdy se najednou ukázalo, že vesmír, který se teda rozpíná, to možná bych teda mohl takhle trochu znázornit, tadyhle mám velký třesk, tadyhle vám běží takhle čas a tadyhle je teda někde současnost a tady budu kreslit, jak se rozpíná vesmír, tak on se nejprve rozpíná hrozně rychle, ale pak se to brzdí, protože ve vesmíru je hmota, i ta obyčejná to brzdí, takže ta křivka se takhle ohýbá a jde takhle pořád nahoru, to je pravda, ale pořád jako je plynulá. Takže to platilo až do roku 1998, tady to, co jsem teď nakreslil. A to, co platí teďka, je taková zvláštní věc. Tady ten začátek je stejný, nic se neděje, jsme asi v polovině a najednou se ta křivka otáčí a jde to rychleji nahoru. Čili já to připodobňuji k situaci, kterou zná každý automobilista, když jedete autem po rovině, tak jedete nějakou rychlostí, teďka je před vámi kopec, no tak to prostě rozjedete, abyste to vyjeli pokud možno na přímý záběr, ale najednou cítíte, že už ten motor netáhne, no tak co uděláte? Když máte mechanickou převodovku, podřadíte a rozjedete to znovu. Takže tam někdo prostě vzal za tu šaltpáku a rozjel to. No tak to je prostě na palici, že? A teď nejhorší je na tom, že i tato skrytá energie, nebo teda chcete-li teda temná energie, tak ta je zase, jsou tři nezávislé způsoby, jak ji můžeme změřit. A teď tedy to je daleko ještě těžší než teda s tou skrytou látkou, protože skrytá energie na rozdíl od té skryté látky je rozložena úplně rovnoměrně. Všude je zastoupena ve vesmíru stejnoměrně. Je to jakési takové energetické pozadí, které je prostě všude stejně husté. A to ještě není všechno. Když se vesmír rozpíná, tak samozřejmě intuitivně vidíte, že prostě hustota té zářící látky se v prostoru snižuje. Že? Prostě v jedné krychli o hraně 100 milionů světelných let máte té hmoty najednou míň, protože to letí do toho volného prostoru. To též platí pro skrytou látku, ta taky. Ta se zředuje stejně jako ta zářící látka. Ale skrytá energie se nezřeďuje. Je pořád stejně hustá navzdory tomu, že se vesmír rozpíná. A tím pádem v počátcích vývoje vesmíru neměla skoro žádnou hodnotu vůči těm ostatním, protože všechno ostatní bylo velice husté. Ten vesmír zpočátku byl pekelně hustý. Tím rozpínáním se teprve zředil a ochladil, abychom tady mohli dnes sedět v sále, že? Jinak při teplotě 10 na 32 Kelvinu bychom tady sotva seděli, že? Takže tohle je teda ta jedna možnost. Ale naproti tomu ta skrytá energie se nezřeďuje, takže ona vlastně právě v té polovině věku vesmíru začala svou hustotou převyšovat tu hustotu těch dvou složek a dneska už je to 70% hustoty vesmíru je tvořeno tady touto hmotou, teda tou skrytou energií. A tento podíl se bude v budoucnosti zvyšovat. Takže ten vesmír se bude rozpínat čím dál tím rychleji, takže dneska máme scénář vesmíru takový, že na počátku byl velký třesk a na konci bude velký rozprsk. Tak to je na tři palice, že to prostě není ani na jednu palici. A nikdo si s tím neví rady, protože my máme teda ta pozorování, znovu zdůrazněji to jsou pozorování, která to říkají. A zase pro každou tu veličinu, pro ty tři složky vesmíru máme docela přesná čísla. Jako ta čísla jsou dobře podložená různými metodami, které jsou na sobě úplně nezávislé a všechny dávají to též. Ale v každém případě jako ta budoucnost vesmíru je teď teda dominována skrytou energií. Takže fyzikové se v podzemních laboratořích snaží objevit nějakou interakci mezi částicemi skryté látky a té zjevné a mezi částicemi skryté energie a té zjevné.
A to je jediná možnost, jak bychom to mohli zjistit. A ty pokusy jsou pozoruhodně neúspěšné po dobu už asi těch 10 let, kdy se to dělá teda velmi precizními metodami, tak nemají vůbec žádné výsledky. Takže my jsme teda v situaci, kdy máme vlastně dobrá pozorování a naprosto nulovou teorii. My prostě nevíme, co to je. Takže na jedné straně je to teda dosti smutný výsledek, když vezmete, že astronomie je asi nejstarší věda. Takže za těch, řekněme, 5000 roků, co astronomie existuje, tak se podařilo objevit 5% hmoty vesmíru, no tak to je teda chabé, že? A naopak víme teda o těch složkách, které nám dělají tuhle neplechu a o kterých teda víme jenom to, že jsou, ale to je tak asi všechno, co o nich můžeme v této chvíli říci. Na druhé straně má to jednu výhodu, že lidé, kteří se budou věnovat astronomii v budoucnosti, tak rozhodně nebudou nezaměstnaní. Jenom takovou malou vsuvku, kdybyste se chtěli o moderní kosmologii dozvědět více, tak vás zvu 23. listopadu sem do Velkého planetária, přijedou kosmologové, bude teda přednáška v angličtině, ale myslím, že už v dnešní době to není velký problém, tak přijedou kosmologové, kteří se přímo zabývají jako tou nejmodernější kosmologií a teoriemi a tak podobně, takže jste zváni. Máme asi 8 minut, tak máte ještě někdo dotaz? Tak. A. Vy to zvládnete. Ano, to už se stalo. Gravitační vlny byly poprvé nepřímo objeveny už v roce asi 1990 pozorováním jednoho pulzaru, který vlastně není sám, ale je tam ještě druhá neutronová hvězda, která teda není pulzarem, ale je velmi těsně u něj. A teorie relativity v tom případě předvídá, že takhle hustá tělesa blízko sebe musí vyzařovat gravitační vlny dosti silné, které vlastně působí, jako by to bylo odporující prostředí. Čili je to asi stejné, jako když máte umělou družici Země a ona je moc nízko, tak vám vlastně atmosféra ji brzdí. Že? Takže tadyhle to brzdění není atmosférou, ale brzdění je vlastně tím vyzařováním gravitačních vln. Ten systém ztrácí energii a tím pádem se k sobě přibližuje. A oni teda jako měřili, protože na pulzaru máte výhodu, že máte přesné hodiny, které měří s přesností 10 na minus 12 nebo 10 na minus 13. Takže oni zjistili za asi 7 let, jak se konečně zkracovala ta perioda těch dvou neutronových hvězd. A teď prostě z Keplerova zákona zjistíte hmotnosti, jak teda té neutronové hvězdy, co není pulzarem, tak té, která je pulzarem. Takže vy přesně víte, jak by měla vypadat podle teorie relativity při těchto dvou hmotnostech a té rozteči, jak by měla vypadat ta křivka vyzařování gravitačních vln. A když to teda nakreslili do grafu, tak nakreslili teda tu plynulou čáru, to byla tady ten výpočet podle teorie relativity, a pak do toho sázeli ty jednotlivé body a ty body na tom ležely úplně přesně. Jo? Takže to byla za to Nobelova cena a to vlastně umožnilo fyzikům, aby se pokusili o přímou detekci těch vln, protože nikdo nevěřil, že to bude možné, z toho důvodu, že ty vlny jsou fakticky na velkou vzdálenost hrozně slabé. To je daleko těžší úkol, než zkoumat vlny elektromagnetického záření. No ale nakonec na to zehnali peníze, také to mělo teda velké peripetie, trvalo to asi 20 let, než jako získali teda tu definitivní podobu ty observatoře. To se stalo právě v roce 2015 ve Spojených státech, že dvě observatoře byly hotové a že měli tu očekávanou přesnost. Pro ty z vás, kdo jste technicky založení, ta relativní přesnost je 10 na minus 22, což je teda naprosto šílené, a je to, odpovídá to lineárně asi 1/1000 průměru protonu. A s touto přesností musíte měřit vzdálenost 4 kilometry. A to se kupodivu dá udělat. Takže ještě měli vlastně technický provoz, tady toho ještě to nebyl vědecký provoz a už se jim podařilo chytit první takový případ. No tak někteří lidé o tom ještě pochybovali, říkali, že to teda může být náhoda, ale ještě ten týden, koncem roku 2015, byl druhý případ a v obou případech se ukázalo, že šlo o dvě černé díry hvězdné, které měly hmotnosti tak řekněme 25 až 30 sluncí, a které se prostě právě blížily už k sobě tak rychle, že potom teda vysílali velmi silné gravitační vlny, ovšem po dobu několika milisekund. A to se podařilo chytit.
Takže to byly ty případy z roku 2015, pak přišly případy z roku 2016 a teď už máme i případy z roku 2017, kdy teda jde o splynutí neutronových hvězd, což je z hlediska pozorovacího daleko lehčí, protože tam to trvá několik minut, to splynutí, když to u těch černých, tam se to secvakne moc rychle, takže ty vlny se vysílají krátkou dobu. Takže to se podařilo a tím, že to bylo takhle dlouho, tak stačili astronomové zaměřit tam optické a radiové přístroje, takže poprvé máme polohu toho zdroje ve vesmíru, víme, v které je to galaxii, tím pádem víme vzdálenost a tím pádem můžeme dělat fyziku. Takže tam je ten pokrok naprosto obrovský. A je to nové okno do vesmíru, teda řekl bych, že je to dokonce nové patro na kosmické rozhledně. Jedno patro je elektromagnetické vlny, jedno patro je kosmické záření a teď máme teda nad tím teda jako úplně největší objev, je to gravitační vlny. To povede k obrovskému nárůstu našich znalostí o vesmíru. Možná, že to právě přispěje i právě k té analýze těch skrytých složek vesmíru. Tak, čas vypršel. Poděkujeme panu doktorovi ještě jednou.